Vážené dámy, vážení pánové, dobrý večer. Vítám vás v KD Říp, Roudnice nad Labem, u, řekl bych, mimořádné a slavnostní události. Tím oslavencem, o kterém dnes budeme hovořit a kvůli kterému se tady dnes scházíme, je tento zcela z brusu nový digitální klavír, který město Roudnice nad Labem zakoupilo do právě těchto prostor a v těchto prostorách už natrvalo zůstane. Já bych vám řekl trošičku k té genezi toho, proč k nákupu tohoto nástroje došlo. Pokud si vzpomínáte, před rekonstrukcí tohoto krásného prostoru byl zde na pódiu umístěn klasický klavír, řekněme křídlo. Jenže ono mělo 3,5 metru a v současnosti, kdy je tento sál využíván jako kino, tak takovýto nástroj pořád stěhovat a někam do těchto prostorů skladnit je téměř nemožné. A jelikož se sál nemohl jako koncertní pro klasickou hudbu využívat, samozřejmě kulturní obec, musím se připojit i já, jsme neustále vedení města nabádali k tomu a apelovali jsme na to, aby tento nástroj byl, nebo tento sál byl tedy nějakým způsobem vhodně vybaven. No a řeknu vám plnou pravdu, při loňské vánoční poradě ředitelů jsme už tak neformálně seděli a když jsem si opět panu starostovi postěžoval, tak mi způsobem jeho vlastním řekl, no a co je za problém, tak něco navrhni, zařiď a uvidíme. A když vám tohleto někdo takhle to povolaný řekne, neváhal jsem se hnedka chopit příležitosti. V lednu jsme zvolali ve škole pracovní komisi a dali jsme hlavy dohromady na to, abychom vhodný nástroj sem vybrali. Když jsme věděli, že nemůžeme jít cestou akustického, klasického křídla, přemýšleli jsme nejprv nad něčím elektrickým. Jenže pokud jste trochu klavíristé, já věřím, že když jste dnes právě přišli, že jste, tak, nebo alespoň příznivci dobré klavírní hudby, tak jistě pochopíte, že klavírní skladby se na keyboard nebo elektrické piano zkrátka kultivovaně zahrát nedají. Ovšem jiné, zcela jiné možnosti nabízí nástroj hybridního typu a to je ten, který zde dnes slavnostně stojí připraven na svoji, řekl bych, takovou premiéru. Hybridní nástroj znamená, tak abych vás chvilku poučil, nebojte se, nebudu moc teoretizovat, nebude to lekce muzikologie, ale hybridní nástroj je novinka posledních let a znamená to, že má klasickou klavírní mechaniku, takže klavírista, který za ním sedí, může hrát tak, jako kdyby hrál na normální křídlo. V podstatě nepozná rozdíl. Vevnitř jsou kladívka, dusítka, tak jako u normálního piana. Jenže ten zvuk není tvořen těmi dlouhými strunami, ale naopak elektrickým snímačem a ten elektrický impuls je tedy přístrojem digitálně zpracován a dokáže při zvolení vhodného rejstříku velice věrně, jak za chvilku uslyšíte, nahradit normální běžný akustický nástroj. Já jsem moc šťastný, že se podařilo takovouto novinku do Roudnického sálu obstarat, že vlastně tento sál je teď pozvednut na úroveň koncertního sálu a že zde můžeme provozovat klasickou hudbu a to nejenom my jako základní umělecká škola, kterou zde samozřejmě prezentujeme dnes, ale všichni umělci, kteří do Roudnice přijedou, tu možnost budou mít. Poděkování naší školy a v podstatě celé hudební obce Roudnické, tedy patří nejenom panu starostovi, ale celé radě města, která tento projekt nejprve podpořila, zastřešila a nakonec i finančně zrealizovala. Proto si myslím, že je na místě skutečně příhodném, abych sem na pódium pozval starostu města, pana inženýra Františka Padělka, který vám jistě k tomuto slavnostnímu okamžiku také rád řekne pár slov. Dobrý večer, vážení přátelé, milí spoluobčané.
pan ředitel už to nějak tak popsal, celou tu historii, ono to samozřejmě tak jednoduché nebylo. Ale jsem rád, že se podařila dobrá věc. Samozřejmě jsme se ptali odborníků, já nejsem odborník, jaký nástroj máme koupit. Zdálo se mi to zpočátku drahé taky, ale když mě všichni přesvědčili, že opravdu ta kvalita bude, tak jsme rozhodli a koupili jsme. Takže dneska opravdu zvláštní příležitost, většinou se koncerty dělají příležitost nějakých výročí nebo někoho a dneska budeme vlastně koncertovat na počest tohoto krásného skvostu. Takže já bych chtěl, abyste si to užili, abyste měli z toho opravdu krásný pocit a hlavně, abyste říkali dál, že máme opravdu v Rovnici něco, co za to stojí a myslím si, že opravdu to za to stojí a dneska uslyšíte, že jsme nekoupili špatně. Ona celá věc stála 200 tisíc plus minus, člověk si řekne hodně, ale myslím si, že bude sloužit dobré věci a hlavně bude jak uspokojovat vás, občany Rovnice, nebo v případě každého, kdo tento náš krásný kulturní dům navštíví. Takže přeji vám krásný zážitek, hezký poslech a užijte si to. Já děkuji panu starostovi za úvodní slovo a ještě než předáme slovo mladým muzikantům a tomuto nástroji, než ho poprvé uslyšíte, dovolte mi, abych ještě řekl pár slov k programu, co dnes vyslechnete. Měli jste možnost si ve foaje program odebrat, takže doufám, že jste tak učinili, protože já už vás dnes mluveným slovem rušit nebudu. Jenom bych chtěl říci, že tento nástroj dnes představí jak vybraní, ti nejlepší žáci z už, od těch menších po ty nejstarší, ale pro takové zpestření uslyšíte i několik čísel pedagogických. Takže, abych představil, budeme zde mít čtyřruční hru na klavír v podání našich dvou učitelek a rovněž, abyste nebyli, tak řeknu, zahlceni tím klavírním zvukem, tak pro zpestření toho celého večera jsme zařadili i čísla, kde bude klavír sloužit pouze jako doprovod. Takže uslyšíte i číslo houslové a flétnové, kdy bude klavír tak trošičku v té vedlejší roli. Zároveň bych chtěl na tomto místě, kromě vedení města, poděkovat ještě svým dvěma kolegům, kteří se velice podíleli na realizaci toho výběru nástroje a zároveň na realizaci toho koncertu. A dovolte mi je jmenovat. Je to naše letitá pedagožka, paní učitelka Hana Vyšinová, která je vedoucí klavírního oddělení. A potom je to náš kolega, učitel Jiří Panchartek, který je zase odborníkem přes moderní a digitální technologie v naší škole. A vždycky, když něco v této oblasti řešíme, tak se na něj můžeme skvěle spolehnout. Doufám, že to pro vás bude příjemný a milý zážitek, že tento večer se vám zapíše do vašich srdcí a že příjemně spolu strávíme ten předvánoční adventní čas. Přeji vám příjemný, ničím a nikým nerušený poslech.
Thank you.
Thank you.
Thank you.